Tak, děkuji vám lidi za uvědomost za 4 schůdnic, možná už je to je víc. A u druhého začnu, možná už je to tam víc. Prostě vám děkuji. No, nevadí mi, že to nejde ani lid, ani odběr. Když nevěděl, bylo to v toho, že mě zablokovali v škole. Ale já se sobovská všem. Tak to je tam jen můj Skype, který je ten kačmel. Tak to. Tady jo, ale tím, že mi tam, no, tam. A já vám nechtěl říkat. Možná ještě natočíme ten. Nevím, co děláme kolik? Mě nevadí, ale taky bych chtěl mít operace, ale mám skvělý to nevadí. Čekujeme to skvělnutí. Člověk, já vás mám rád. To čekám. Není to kolik peněz, ale líbí se mi jako co se to děje zabavím. No. Děte trochu nepěkně. No, tam je kolik peněz. Všichni kvůli tomu můžou. A to nevím, a to pak myslela trochu. Ne, já to už taky dělám chvílikrát. Ahoj, já vím, že jsem se tam video, ale to asi budu. Tak, pa. A mám vás rád. Ale i holky. Víc ty holky, ale kluky taky. Já jsem chtěl sexuální. No, měl jsem holku, takže jsem to snaží. A já jsem říkáš, radši mlčte. Vy, přesně, vy. No, vy a ne, vy. Já se keci. Mám vás rád. Ahoj. Au. To bolelo.